Ahoj, Ahoj. my vás vítáme na našem kanále. Máma v Německu. A dneska jsme tady opět u gymnastického videa a budeme totiž rozbalovat balík. Kačenko, co jsme si objednali a kde? Kladinu na Amazonu. Přesně tak, my vám dáme samozřejmě odkaz do popisku videa, kde jsme teda kladinu objednali a kolik stála a takové ty informace. A my samozřejmě jdeme na to, tak Kačenko. Ta kladina by měla být dlouhá 2,40 m, takže jsem na to zvědavá. A chtěla jsem vás ještě upozornit na to, že od této chvíle, co začne Kačenka vlastně doma trénovat na kladině, bychom chtěli... O, ta barva, no to je nádhera. Vidíte to? Ona je růžová, no ta je teda nádherná. Můžete si samozřejmě objednat i v jiných barvách. Myslím si, že tam bylo 6 barev. Fialová, modrá, zelená, růžová, samozřejmě červená a asi oranžová. Teďka nevím, jestli. Oranžová, žlutá. Žlutá. No, nebo žlutá. No, žlutá. Podívejte se sami. Žlutá. Takže jinak jako 2,40 m dlouhá. Teďka nevím cenu, okolo 80 euro. A my samozřejmě rozbalíme a rozložíme. Jo, já jsem to nedopověděla, Kačko. Ještě řekni divákům, proč jsi nalíčená? Kde jsi byla? Kačka byla dneska s gymnastikou, viď? Na Kuchenverkauf, viď? Jo. Ve Volkswagenu, viď? Prodávali jste tam koláče, který jste napekli, viď? Já jsem je nemusela prodávat. Já jsem si hrála. Co tam bylo na hraní? Tam byl hrbuák. No, to byl prostě takový ten, ano, Springburg, ten skákací hrad. Pak tam byly proprdil se ty oslíky, na který... Takový ty skákací hračky pro malé děti. Takhle, jak se nejsk. Ano, přesně tak. No a mimo jiné, tam taky byly paní, které vás malovali, viď? A Kačenku namalovali jako kočičku, viď? No, tady jsem měla mít ocas. No, trošku už je to rozmazaný. Ukaž to zblízka, Kači. OK, takže necháme řečí a jdeme na to, viď? Ta kladina je opravdu pěkná. Jak vidíte, je velice nízoučka, takže jako bezpečně se na ní Kačenka může naučit v pohodlí doma, viď, Kačko? Takže tu krabici a ten igly dáme na stranu, ano. A budeš umět sama rozložit? Nejdřív rozlož. Nejdřív to rozlož a potom to až obrátíš, jo? Tak. A takže jak vidíte, 2,40 m dlouhá kladina. Trošku se to teda zatím hejbe. Jo, ze spora jsou takovýhle kovové nožičky. Taky my je samozřejmě opatříme nějakou gumou, aby to teda neklouzalo. Přílohou guma nebyla, viď, ale? Ne. Takže to bych chtěla teda určitě opatřit nějakou gumou. Takže, ale jinak si myslím, že bude fajn teda ta kladina. Zkus udělat ten kotrmelec teda. Nějaký pomalinku jenom, takhle ano. Jo, ale Kači, ukaž ještě, co máš na těch rukou, ne? Olaf, kaktus a... ananas. Dobrovočnej. Tady je ten kaktus. Ananas. A tady ta kočka. Dobrý. S pitivým nosánkem. Jo, ten nádherný. No, takže já jsem zvědavá, jak na to teda klapne. Chceme vydávat každý měsíc aspoň jedno to video. No, vidíš, jak křičovce. No, to se musíš pomalinku učit. Super, no Katarino, ty akrobace. Jsi dobrá. Thank you.
Já vím, že se to pokaždý nepovede, viď? No super. Já ti dám do pokojičku, můžeš na ní trénovat, víš? Jde to vyzkoušet? Tak jak vidíte, Kačenka má kladinu již v pokojičku. Teďka teda pořádně nemůže cvičit, protože tady máme terinku. A položili jsme ji tedy na koberec, protože pokud ji máte jenom na plovoucí podlaze, tak kladina klouže. Takže to je samozřejmě taky takový nedostatek, že teda musíte podložit. Dalším nedostatkem, a to teda největším nedostatkem, je to, že kladina má ostrý kraje. Ano, ty hrany. A když na ně narazíte, to bolí nohou, s rukou, s hlavou. No, nebo se zadkem taky. Jako odtejnout se zadkem. Přesně tak. Ona sice je opatřená nějakou jakoby něčím měkkým na povrchu, ale ty okraje už prostě, když dopadete na ten kraj, tak jak vidíte, ten okraj už je tady z boku, ale prostě ostrej. Takže nedostatek. Jo, a další nedostatek. Nedostatek? Nedostatek. Ano. Je, že vy můžete skočit na to, na kraj, a když stoupnete na kraj, tak se vám předá. No, občas se stane, když dopadnete obouma nohama na jednu stranu, tak ta kladina má tendenci se převrátit. A tím pádem byste mohli utrpět úraz. A ještě, že je moc nízká a nedají se udělat kotrmelec takhle zdržení. Ano, je moc nízká, no. A s tím jsme teda počítali, jako, tak to bych neviděla až takový nedostatek. Zase je bezpečnější tím, že je nízko, víš. Takže to bych jako ještě opomenula. A určitě výhoda je teda to, že je měkčí na tom povrchu, než normální kladina. A ještě jo, druhá výhoda je, že je teda skládací, tudíž strašně skladná. Jo, vezíte se fakt všude. Třetí výhoda je teda to, že je bezpečná, veď. Jo, není tak vysoká jako normální kladina. Je nízká, jako čert od pekla. A je to asi taková jediná možnost, která prostě se dá do bytu, no. A česí, Olaf říká česí. A to by bylo z dnešního krátkého videa teda všechno. My se s váma chceme rozloučit, mějte se hezky, mějte se krásně. A u dalšího videa s kladinou zase příště čusí. Ola, ola, Olafe, Olafe. Kaktus. Olafe, ananas. A ona. A kačička. Ona, papa. Tady, zatancuj. Ona.